Zdravím mý milí scénáři a vítám vás u nového videa. Toto video nemůže být ničím jiným než samozřejmě měsíčním shrnutím, jelikož říjen se nachýlil ke konci a máme tady listopad, což znamená, že už je to jenom měsíc do Vánoc. Pardon, jsem velký milovník Vánoc, což už jistě víte, na které se hrozně moc těším. Já teda obecně zimu ráda nemám, ale prostě miluji Vánoce, miluji ten fakt, že máme narozeniny v prosinci a je to prostě taková hezká atmosféra je vlastně v tom prosinci, takže se na to moc těším. No ale do té doby, než to přijde, tady je teda ještě listopad, který je plný super zážitků, jako třeba premiéry Grindelwaldovy zločiny. Konečně už to tady bude po 2 letech čekání a spoustu dalších akcí, na které se moc těším, takže Takže tak. Není co jiného k tomu mám říct a jdeme rovnou na to, jdeme se podívat na knížky, které jsem přečetla za měsíc říjen. Nebudu to brát nějak po pořadě, nepamatuju si přesně, kterou jsem četla před kterou a tak dále. Nicméně po té, co jsem teda konečně dočetla sérii Harryho Pottera 1. října, myslím si, že ve 12 hodin nebo tak. Doufám, že jste viděli video já a Harry Potter a moc vám děkuji za krásné komentáře, které jste tam zanechávali. Bylo krásné číst si příběhy toho, jak jste se vydostali k Harry Potterovi. Každopádně knížku, kterou jsem si vybrala poté, tak je knížka Pouta od Delphine Devigan, která mi došla jako recenzní vědecko od Euromedie, o to dom k ní, za což moc děkuji. Jak jistě víte, Delphine Devigan mám hrozně ráda, četla jsem od ní podle skutečného příběhu, což mě hrozně překvapilo, byla to vlastně snad moje druhá odeonka a hrozně moc se mi to líbilo. Takže když jsem viděla, že je tam nová Delphine Devigan, tak samozřejmě, že jsem po ní skočila a nesklamala mě. Byla to skvělá knížka, je to teda hodně útlá knížka, která má těžce 149 stránek, takže opravdu se přečte za chvilku a je to hrozně zajímavý příběh vlastně o tom, když je člověk úplně na dně. A není to příběh jenom jednoho člověka, je to příběh více lidí, kteří jsou spolu ale provázaní. A hlavně je tam, myslím, jeden kluk, pak je tam příběh i jeho kamaráda a pak je tam příběh profesorky, která si dělá starost o toho prvního kluka a tak dále. No a je to právě o tom, když už je člověk opravdu na dně, tak co se mu prohání v hlavě. Není tam úplně děj, není tam vlastně vůbec skoro děj, ale je to hlavně psychologický vhled do těch jedinců, kteří teda se nemají vůbec dobře. Rozhodně bych to doporučovala třeba i jako první odeonku, kterou si chcete přečíst. Také se jedná o jednu z prvních odeonek, která vyšla vlastně v nějakém novém designu, protože jak jistě víte, tak předtím odeonky měly takové čáry, tady ten obal vypadal jinak, ale je to teda v novém designu, ale ten fond zůstává stále stejný. Já vím, že na fond se mě také hodně lidí ptá, že to třeba nemůžu číst. Já teda osobně, mě se to čte hrozně dobře, ale znám spoustu lidí, kteří říkají, že ten fond právě číst nemohou. Nicméně teda i v té nové edici je ten starý fond, ale říkám, určitě bych ji doporučovala třeba i jako jednu z prvních odeonek, ale chystám se natočit v nejbližší době vlastně odeonky, které jsem četla já a se kterými si myslím, že je dobré začít, nebo které jsou dobré, nebo které třeba dobré úplně nejsou a nebojte se, budu tam zmiňovat i malý život. Protože to je taky odeonka, takže to nesmím vynechat. Dále jsem přečetla Probudím se naši boji od Anny Cimi, což je česká autorka a tahle ta knížka vyvolala na českém bookstagramu opravdu velký boom, protože byla čtená všemi a mě bylo hrozně líto, že jsem se nemohla dostavit na book club, na který jsem byla pozvaná, nicméně v té době jsem byla v Americe, takže jsem tam nemohla přijít, ale poté jsem si od knihy Pasika, moc vám děkuji za knížku, zažádala teda o Probudím se naši boji. Probudím se na Shibuji je skvěle napsaný příběh, opravdu neskutečně dobře se čte a strašně rychle to ubíhá. Ten příběh, který vám na ní popíšu, je to trošku zmatené, nejde to asi úplně vysvětlit, protože hlavní hrdinkou příběhu je Jena, která je 24 a studuje japanologii, jako Ádě na Univerzitě Karlově, a vlastně snaží se přeložit vlastně román nebo povídku jednoho japonského spisovatele, který není vlastně moc známý. No a vlastně
Tu povídku Snípak překládá jeden kluk, který se nejdřív zdal nesympatický, ale poté k sobě měl nějaké sympatie a tak dále, no to se dozvíte všechno v této knížce. No ale nevystupuje tam jenom 24-letá Jana, ale i 17-letá Jana, která je vlastně zaseklá v Tokiu a vůbec nechápe, jak je to možné. Je zaseklá právě na jednom místě na té Shibuji a nemůže se odtamt dostat. Takže v tom příběhu se vlastně prolínají sekvence 24-leté Jany, která už je dávno v Praze a překládá teda tu povídku společně s tím dalším klukem, a poté také 17-leté Jany, která je teda zaseklá v Tokiu. Je to strašně, jak říkám, zajímavý román. Já teda nemůžu říct, že by mě to až tak úplně ohromilo jako vás všichni ostatní, ale já proto mám vysvětlení a je to to, že mě ta japonská kultura a celkově... Samozřejmě, do Japonska bych se chtěla hrozně podívat, ale japonská kultura, já ji nerozumím, takže mě o ní vždycky ani jenom povídá, která miluje manga, anime a celkově prostě japonské spisovatele. To byl další problém, tady se zmiňovalo spoustu japonských spisovatelů a já prostě je bohužel neznám. Neznám právě tu japonskou kulturu, neznám japonskou historii, takže mě to zase tolik neřeklo, ale myslím si, že pokud tady mám nějaké japanofily, nebo třeba japanologi, kteří to studují, tak si myslím, že tahle knížka je přesně pro vás. Nebo třeba jenom milovníky manga a anime, protože Anička z Anime World mi právě tuhletu knížku doporučovala a říkala, že jí to vrátilo zpátky k obsesi Narutem. Takže si myslím, že to je právě vhodné pro milovníky Japonska, anebo už jenom pro ty, kteří nějaký ten dotyk s tou japonskou kulturou, co se týče třeba manga a anime, mají. Ale jinak je to skvěle napsaný příběh, moc dobře se mi to četlo, jenom jsem z toho nebyla tak ohromená, protože právě té japonské kultuře moc nerozumím, nemám v ní takový přehled, ale jinak fakt doporučuju. No a pak tady mám další román od knihy Basika, také jim za ní moc děkuji, a je to Skoncovat s Edim B. od Eduarda Luise. Tahle knížka také vyvolala velký boom na Instagramu, nicméně o něco dříve, než právě Probudím se na Shibuji, bylo to někdy minulý rok. A tenhle román je také skvělý. Je to vlastně zpověď autora, který je homosexuál a žije vlastně, nebo žil na severu Francie, v malé vesnici, kde prostě nikdo nedokázal pochopit, proč se chová tak zženštile, proč chodí tímto způsobem, proč mluví takovým způsobem, a bylo to opravdu těžké, to jeho dospívání, to jeho dětství, už tak by bylo těžké, protože jak to popisoval ten tu severofrancouzskou vesnici, tak to znělo opravdu hrozně, ta společnost tam, ale bylo to vlastně zhoršené ještě tím, že byl teda homosexuálem, nebo teda stále je. Ale to dětství bylo teda zhoršené tím faktem a je to opravdu velmi silná zpověď, moc se mi to líbilo, není to asi pro úplně, jak bych to řekla, slabé povahy, protože některé věci jsou tam popisovány opravdu velmi, velmi barvitě, ale jinak vážně moc doporučuji, pokud máte rádi třeba právě pravdivé příběhy, nebo příběhy, které se skutečně staly, nebo třeba nějaké psychologické právě zpovědi. Vážně, tenhle román byl skvělý, moc se mi líbil a určitě bych vám ho doporučovala. Moc se povedl a bylo tam neskutečně moc emocí a byla to opravdu věrná a upřímná zpověď, což si vážím, a je to vážně skvělá knížka, takže si ji přečtěte. No a pak tady mám knížku, která také byla velký boom na Bookstagramu, hlavně díky KS Pen & Books, a to Shelma od Andrewa Maina, což je teda thriller. Jak jistě víte, tak já thrillery moc nečtu. Jediné thrillery, psychotrillery, které se mi opravdu hodně líbily, byly thrillery od Gillian Flynnové. Prostě Zmizela, Ostré čenity a Temné kouty jsou jedny z nejlepších knížek, které jsem kdy četla, to bez pochyby. Nicméně, když jsem se pak dostala k dalším thrillerům, kde se vlastně tak nějak vyšetřovalo, tak mi to přišlo vždycky takové zdlouhavé a moc mě to nebavilo, ani mě to nechytlo. No a co se týče Shelmy, já se musím přiznat, že jsem z toho nebyla tak ohromená jako vy všichni ostatní. Já se moc omlouvám, vůbec neříkám, že by to bylo špatné dílo, to ne, ale ten problém je ve mně, protože já teda, jak říkám, ty thrillery nečtu a moc mě nebaví, ale když jsem viděla, že na Shelmu se pijí takové ódy, tak jsem si řekla, že bych to mohla zkusit, protože co se týče filmových thrillerů, tak ty naopak zbožňuji, ty miluji a ráda na ně koukám. Ale zjistila jsem právě i tady díky teda Shelmě, že knižní thrillery mě opravdu moc nebaví. Neříkám, že to je špatná knížka, jak říkám, vůbec ne.
Je to strašně zajímavé v tom, že na začátku se objeví vlastně mrtvá dívka, no a všichni si myslí, že jí zabil medvěd, ale vědec Theo Gray přijde na to, že to asi tak medvěd úplně nebyl. A vlastně dál se to rozplétá, tato záhada, a jsou tam krátké kapitoly a každá skončí nějakým napětím nebo nějakou napínavou scénou nebo něčím šokujícím, což je vlastně u thrilleru obvyklé. Ale já se fakt musím přiznat, že mě to tak neohromilo moc. Mě to úplně nebavilo, ale říkám, ten problém je ve mně. Já si myslím, že když si vypřečtete Šelmu, takže se vám bude líbit, hlavně pokud rádi čtete thrillery. Protože Kája třeba říká, že to je jeden z nejlepších thrillerů, který kdy četla. A vlastně vy všichni jste to z toho nadšení. Takže já vás úplně chápu, ale prostě, jak říkám, ten problém je můj. A je to tím, že prostě ty thrillery nečtu a moc mě nebaví. Takže právě kvůli tomu mě ani ta Šelma neohromila, ale zkuste to a uvidíte. Třeba se vám to bude líbit. No a pak tady mám další knížku, kterou jsem přečetla, a to And the Ocean Was Our Sky od Patrika Nese, kterou jste mohli vidět ve speciálu z Las Vegas, jak jsem tam nad tím obsesovala, protože konečně vyšla, zrovna jsem byla v Americe, takže jsem si ji tam mohla rovnou koupit. A moc jsem se na to těšila, protože, jak víte, Patrik Nes prostě jeden z mých nejulíbenějších spisovatelů, a ta knížka je v podstatě něco jako Volání netvora, nebo ne příběhem, to vůbec ne, ale tím zpracováním. Jsou tam opravdu překrásné ilustrace, které se vyrovnají Volání netvora, jsou krásné a nádherně dokreslují příběh. Nicméně, ten příběh byl hezký, ale bohužel, i přesto, že jsem doufala, a i přesto, že tahle ta knížka byla rozhodně lepší než Nesovy poslední dvě knížky, a to The Rest of Us Just Live Here a Release, tak to nedosáhlo takových kvalit jako Volání netvora, Trilogie chaos nebo něco víc. Bohužel, musím to tak přiznat, byl to sice hezký příběh, který byl vyprávěný z neobvyklého pohledu, a to z pohledu právě velryby, která je vlastně ve skupině a loví, a něco se přitom stane. Nebudu vám říkat nic dál k tomu příběhu, on ten příběh samotný je vcelku krátký, knížka má jenom 142 stran, takže to budete mít přečtené za chvilku, prodává se normálně i u nás, viděla jsem ji v knihkupectví, a myslím si, že je to hezký příběh, který přečtete za chvíli. A hlavně je hezké mít tuto knížku právě s těmi ilustracemi doma. A hlavně, když jste milovníkem Patrika Nese, tak chcete mít všechny knížky a všechny si chcete přečíst, že ano. Nicméně, bylo to hezké, bylo to i celku dojemné, ale bohužel, jak říkám, nedosáhlo to takových kvalit. A to jsem tak moc doufala, no nicméně uvidíme, třeba další knížka se tím vyrovná, anebo budu prostě vždycky odkazovat na knížky, na první knížky Patrika Nese, jako na ty nejlepší, co napsal. Nicméně, nemyslím si, že to byla špatná volba, to vůbec ne, ale bohužel jsem od toho čekala asi něco trošku víc. Ale co vám ještě chci připomenout, je to, že konečně se začala v češtině zase vydávat trilogie Chaos, a ten první díl se jmenuje Naslouchej nože, myslím. V angličtině je to The Knife of Never Letting Go, což je trošku zvláštní překlad. No, nevadí. Každopádně vydávají, myslím, Book Club, a je v tom krásném černém vydání, a vyšel teda první díl teďka nedávno. Takže prosím, kupujte, konečně se začala po dlouhé době zase prodávat v češtině. A garantuji vám, že je to skvělý příběh. Já teda se musím přiznat, že stále jsem nepřečetla třetí díl, což fakt nechápu, a měla bych se do něj co nejdřív pustit. A to udělám co nejdřív. Ale jinak prostě zatím ty dva díly mě hrozně bavily a těším se, až se vrátím naposledy do toho světa. A ještě jedna věc, co by vás mohla nalákat na trilogii Chaos, je ta, že se točí film, kde bude hrát Tom Holland, kterého můžete znát ze Spidermana. Takže to bude prostě super. No a pak tady mám poslední knížku, kterou jsem přečetla vlastně dneska ráno, neděli ráno, kdy video natáčím. A to je Pod krvavými nebesy. Pod krvavými nebesy ještě včera, protože já tohleto video natáčím po druhé, protože včera jsem si jaksi neuvědomila, že se hrozně rychle stmívá, takže vlastně konec toho videa, kde říkám o této knížce, že ji teprve čtu a že jsem asi na stránce 100, ale že se to dobře čte, tak je tam hodně tmavo, takže jsem to musela dneska právě přetáčet. Nicméně dneska ráno jsem se do té knížky vrhla a celou jsem ji dočetla, což je na mě fakt výkon, protože ta knížka má 440 stran a to by u mě trvalo normálně tak aspoň týden. S tebou děje, ne, nevadí. Každopádně Pod krvavými nebesy, do toho mě nalákala Anička, protože když to četla, tak říkala, že je to jedna z nejlepších knih, kterou přečetla za tento rok. Brečela u ní a když se u něčeho brečí, já si proto rychle jdu. Takže, jak jistě víte, depresivní a smutné knížky, to je moje. Pod krvavými nebesy je knížka zasazená do období druhé světové války, takže už to by vás mohlo nalákat, navíc tady má to edice Světový bestseller a většinou ty knížky jsou vážně dobré, když mají toto označení. Je teda od knižního klubu a
je to nádherná knížka, opravdu. První, co musím vyzdvihnout, je to, že se skvěle čte. Vážně mě ty stránky hrozně rychle ubíhaly a ani jsem se nenadála, přečetla jsem dalších 100 stran. Vážně, strašně hezké je to a je to krásný příběh právě zasazený do Itálie. A v průběhu, myslím, necelých 2 let a hlavní postava se jmenuje Pino Lella, který tam prožívá neuvěřitelné věci během té druhé světové války, které vlastně doteď nikdo nevěděl. A jeden spisovatel, právě Mark Sullivan, měl takovou krizi, nevěděl, o čem psát a takovou náhodou se dozvěděl na jednom večírku, který byl jinak, jak popisuje, jeden z nejhorších večerů jeho života, se dozvěděl o příběhu tohoto v té době už velmi starého pána. A začal a vlastně jezdil za ním do Itálie, aby si vyslechl ten jeho příběh, který je opravdu fascinující, je neskutečné, co všechno prožil a co všechno musel zažít a co všechno překonat kluk, kterému v té době bylo teprve 17 let. Takže opravdu velmi silné čtivo, já nebudu lhát, také mi ukáplo hodně slz, protože ten příběh je skvěle napsaný, navíc je to úžasný příběh a navíc vy si vy to čtete a říkáte si, že to je hrozné, ale pak si uvědomíte, že ten příběh se opravdu stal a přijde vám to ještě horší, protože vážně něco takového se dělo, něco takového se stalo, takže já vám to strašně moc doporučuji, určitě Pod krvavými nebesy si přečtěte, protože je to skvělá knížka, nejen pro milovníky románů z druhé světové války, kterých je tady vás hodně, to vím, ale i pro lidi, kteří třeba žádný příběh z druhé světové války ještě nečetli. Protože je to skvělé a společně se Zlodějkou knih se řadí mezi nejlepší knihy zasazené do druhé světové války, co jsem četla. No a to už je, co se týče přečtených knih všechno, nicméně ještě vám chci ukázat nějaké knižní přírůstky. První tady mám Krvavou zimu a Továrnu na wafle. Na obou dvou booklubech jsem byla díky Kubovi z Bookscrolling, za což se mu děkuji. Takže jsem se setkala s autorkou Hildur Knutsdottir, která napsala teda Krvavou zimu. Mám to tady i podepsané, tu knížku. Je to teda docela velká bichle. Nicméně to setkání bylo hrozně příjemné, autorka je strašně sympatická, má hezké brýle a je to vlastně, ač to tak nevypadá podle obálky, je to young adult. Takže jsem na to moc vydavá. Je tady napsané jenom boj o přežití v magických kulisách Islandu, ano, protože spisovatelka je z Islandu, což je také zajímavé, protože tolik Islandianů se k nám nedostává, takže jsem na to moc zvědavá. Je to teda velká bichla, takže si to nechám spíš na nějakou dobu, kdy na to budu mít opravdu čas, ale myslím si, že by to mohlo být fajn. No a pak tady máme Továrnu na wafle, tak samozřejmě, že book club nemohl být nikde jinde než ve waflárně, kde jsme si všichni dali wafle a bylo to teda tentokrát s nizozemským autorem, a to s Romanem Helinským, který napsal teda Továrnu na wafle, je to myslím jeho druhá knížka. Je to teda takový krátký román od plusu, nemá snad ani 200 stran. No a řeknu vám, že tahleta knížka je hodně bizarní, jako opravdu hodně bizarní. Ano, tahle se vlastně také řadí mezi knížky, které jsem přečetla. Přečetla jsem ji před book clubem a je teda přirovnávána k Orwellově Farmě zvířat. Nevím, já jsem Farmu zvířat nečetla, takže nedokážu posoudit. Nicméně příběh se odehrává vlastně v nizozemské továrně na wafle, takové ty roztomilé nizozemské wafličky, které si kupuje vlastně každý, kdo do Nizozemí přijede. A pracuje tam taková skupina žen, které jsou vlastně spokojené se svojí prací, povídají si mezi sebou a tak, ale jeden den tam přijde Arka, který celý ten vlastně zaběhlý systém naruší a vlastně ty ženy si uvědomí, že jsou nespokojené. No a vlastně snaží se dát tu nespokojenost najevo tím, že si demonstrativně začnou trhat zuby. A to si nedělám legraci, tohle se tam opravdu stalo. Takže pokud nemáte rádi zubaře, nebo pokud nemáte rádi krev nebo trhání zubů, myslím si, že tahle ta knížka nebude dobrým nápadem. Je to opravdu hodně bizarní a já vlastně ani nevím, co si o ní mám myslet upřímně. Je to zvláštní knížka. Hodně zvláštní, ale ten autor byl docela fajn. Ale vážně nevím, jestli vám mám ji doporučovat, nebo spíše vyvracet, že si ji máte číst. Každý si asi udělá svůj vlastní názor, ale fakt je to hodně zvláštní knížka. No a Kosma jsem byla pozvána také na akci Velký knižní čtvrtek, kde jsme dostávali knížky a mně se poštěstilo získat výtisk Eleny Ferrante, a to Tíživá láska, je to teda autorka Geniální přítelkyně. No a jsem strašně nadšená, protože samozřejmě já miluji Geniální přítelkyně, takže si přečtu cokoliv dalšího od Eleny Ferrante. Přečtu vám kousek anotace. Jádrem tohoto světa je Neapol a protagonistkou vypravěčina matka Amália, která je však v čase vyprávění už mrtvá.
Živou však zůstává v paměti své dcery Delie, jejíž vyprávění je založeno na komplikovaném, lživém i pravdivém vztahu mezi skutečností, individuální i kolektivní pamětí a příběhem. Zápletka tíživé lásky je téměř detektivní. Amália se ze záhadných okolností utopila v moři a Delia chce přirozeně zjistit, co se stalo. Takže uvidíme, jaké to bude. Já vím, že jednu Elenu Ferrante, která nepatří do tetralogie Geniální přítelkyně, jsem si chtěla koupit právě už v San Francisku a tam mi to jedna milá prodavačka vymluvila, že to bylo opravdu hrozné. Takže doufám, že se nejedná o tuhletu knížku přeloženou do češtiny, nejsem si tím úplně jistá. Nicméně se na ní moc těším, protože, jak říkám, teda Elena Ferrante je prostě skvělá a Geniální přítelkyně mě naprosto okouzlila, takže já si od ní přečtu cokoliv, ať už to bude dobré nebo špatné. Ale těším se, až si ji přečtu. No a poslední knížkou, kterou jsem si teda pořídila, je The Twist of Auschwitz. Na doporučení KSPN Books, jak jistě víte, ona to všude propaguje. No ale já jsem si ji vzala také díky tomu, že je takhle v malinkém vydání, hlavně v angličtině, chtěla jsem zase nějakou knížku v angličtině po dlouhé době. Takže je taková malinká a vlastně vůbec nevím, o čem ten příběh bude, jenom vím, že je zasazený také do období druhé světové války, takže to nemůžu číst úplně teď po knížce pod krvavými nebesy, musím si dát chvilku pauzu, ale co nejdřív se do toho chci také pustit, protože všichni říkáte, že je to nádherná knížka, takže já doufám, že i mě ohromí a že se mi bude líbit, takže uvidíme. No a nesmím zapomenout na přírůstek, ze kterého mám asi největší radost, a to Modlitba za déšť od vydavatelství Absint, od Vojtěcha Jagielskýho, neumím číst polsky, moc se omlouvám. Zrovna den, kdy jsem scháněla tuhletu knížku a nikde nebyla, tak se mi Absint ozvalo, jestli nechci knížku na recenzi, takže já jsem samozřejmě nadšeně zvolala ano, ano, chci, protože, jak jistě víte, Absintovky miluji, mám tady teda ještě 3 knížky, které mám nepřečtené, které jsem si dovezla z Bratislavy, když jsem tam byla s Aďou a s Aničkou, nicméně do této se plánuji pustit co nejdříve, možná hned potom pod krvavými nebesy, protože to vypadá strašně zajímavě a reportér se tentokrát vydal do Afghánistánu. Takže jsem na to moc vydala, protože Afghánistán je také samozřejmě velmi zajímavá země se zajímavou situací, která tam je. Takže doufám, že mě to nesklame, ale myslím si, že absintovky mě prostě zklamat nemůžou a moc děkuji vydavatelství Absint za to, že mi tuhle knížku poslali. Moc se těším a doufám, že bude dobrá. No takže to už je, co se tohoto videa týče, vše. Doufám, že se vám líbilo. Napište mi do komentářů, jaké knížky se vám líbily za měsíc říjen nebo na jaké se chystáte. Popřípadě pokud jste nějakou četli tady odsud, co jsem tady ukazovala. A uvidíme se u příštího videa. Mějte se! Hej, Kárko, otrhni se. Zlobí na tebe.